Drazí přátelé, srdečně vás zdravím a chtěl bych vám nabídnout svatodušní novénu, kterou bychom rádi připravili pro vás, abyste mohli také ve svých rodinách prožít přípravu na slavnost seslání Ducha Svatého. K tomu jsme využili katechezi papeže Františka o darech Ducha Svatého a tak bych vás chtěl pozvat, abychom se do těch jednotlivých darů Ducha Svatého ponořili a postupně si je také osvojili. Papež František říká o darech Ducha Svatého. Víte, že Duch Svatý tvoří duši, životní mízu církve i každého jednotlivého křesťana. Je Boží láskou, která z našeho srdce činí svůj příbytek a vstupuje s námi do společenství. Duch Svatý je stále s námi, vždycky v nás, v našem srdci. Duch samotný je povídce Božím darem. Je to dar Boží a uděluje tomu, kdo jej přijímá, rozmanité duchovní dary. Církev jich vypočítává 7. Toto číslo symbolicky vyjadřuje plnost, úplnost. Jsou to ty dary, které se probírají při přípravě na svátost biřmování a o něž prosíme ve starobylé modlitbě zvané svatodušní sekvence. Dary Ducha Svatého jsou moudrost, rozum, rada, síla, umění, zbožnost a bázeň Boží. První dar podle tohoto seznamu je tedy moudrost. Nejde však o pouhý lidský důvtip, který je plodem poznání a zkušenosti. Bible podává, že Šalamoun ve chvíli své korunovace na izraelského krále prosil o dar moudrosti. Moudrost je milost dívat se na každou věc Božíma očima. Je zkrátka vidění světa viděním situací, okolností, problémů a všeho Božíma očima. To je moudrost. Někdy hledíme na věci podle svého zalíbení či podle stavu svého srdce, tedy s láskou, či nenávistí, či závistí. To však není Boží vidění. Moudrost v nás působí Duch Svatý. Abychom viděli všechny věci Božíma očima, to je dar moudrosti. Vyplývá to samozřejmě z důvěrnosti s Bohem, z niterného vztahu k Bohu, ze vztahu dětí s Otcem. Máme-li tento vztah, Duch Svatý nás obdarovává moudrostí. Jsme-li ve společenství s Pánem, Duch Svatý jakoby proměňoval naše srdce a dával mu vnímat veškerou svoji vřelost a náklonost. Duch Svatý tedy činí křesťana moudrým. Nikoli však v tom smyslu, že má odpověď na všechno, ví všechno, ale v tom smyslu, že zná Boha, ví, jak jedná Bůh, pozná, co je Boží a co nikoliv, má moudrost, kterou dává našim srdcím Bůh. V tomto smyslu se srdce moudrého člověka má chuť a příchuť Boží. Je velice důležité, aby v našich společenstvích byli takovýto křesťané. Všechno v nich mluví o Bohu a stává se krásným a živým znamením jeho přítomnosti a jeho lásky. A to je něco, co si nelze vytvořit a co si nemůžeme opatřit sami ze sebe. Je to dar, který dává Duch Svatý a dává ho těm, kteří se podávají Duchu Svatému. Máme v sobě, ve svém srdci, Ducha Svatého, můžeme mu naslouchat a můžeme mu nenaslouchat. Nasloucháme-li Božímu duchu, učí nás této cestě moudrosti, obdarovává nás moudrostí, která je viděním Božíma očima, slyšením sluchem Božím, milováním srdce Boha, souzněním věcí Božím soudem. To je moudrost, kterou nám dává Duch Svatý a všichni ji můžeme mít. Jenom o ní musíme prosit Ducha Svatého.
Pomyslete na maminku, která je doma s dětmi. Když dělá jednu věc, už myslí na druhou. Jde od jedné věci ke druhé a řeší problémy s dětmi. Když se maminky unaví a křičí na děti, je to moudrost? Je moudré, ptám se vás, křičet na děti? Co říkáte, je to moudrost nebo ne? Ne. Když jak maminka vezme dítě a něžně mu něco vytkne slovy, to se nedělá proto a proto, a trpělivě mu vysvětluje, je toto moudrost? Ano. A to nám v životě dává Duch Svatý. Potom například v manželství. Když se manželé hádají, potom se na sebe ani nepodívají, nebo se dívají jen úkosem. Je to moudrost Boží? Ne. Když však řeknou, dobře, bouře přešla, udobřeme se, a vykročí dál v pokoji, je toto moudrost? Ano, toto je dar moudrosti. Kéž přijde do našich domovů, kéž přijde k nám všem. A toto se nedá naučit, je to dar Ducha Svatého, proto máme prosit Pána, aby nám daroval Ducha Svatého a dal nám dar moudrosti, oné moudrosti Boží, která nás učí dívat se Božíma očima, vnímat srdcem Božím, mluvit Božími slovy. A s touto moudrostí pojďme vpřed, tvořme rodinu, církev a všichni se posvěcujme. Prosme nyní o milost moudrosti a prosme o tento dar Matku Boží, která je trůnem moudrosti. Kéž nám dá ona tuto milost. Společně se můžeme také pomodlit k Duchu Svatému, aby on promlouval do našich životů, aby nám opravdu dal tento dar moudrosti. Modleme se. Přijď, Duchu Svatý, naplň srdce svých věrných a zapal v nich oheň své lásky. Sešli svého ducha a všechno bude stvořeno a obnovíš tvář země. Bože, ty nám sesíláš svého ducha, aby nás osvěcoval světlem pravdy. Dej, ať nám tato jeho pomoc nikdy nechybí, abychom se dobře rozhodovali a správně jednali. Skrze Krista, našeho Pána.